musí jít s pukem a když to hráč umí vystřelit nahoru, je to nebezpečné. Linus Klasen zakončí druhou sérii. O, tak s otočkou Linus Klasen oklamal Alexandra Saláka. Gól, který podle nových pravidel je naprosto v pořádku, tak aby téhle hokejové kráse byl poskytnutý prostor, tak tohle byl parádní Klasenův nájezd. Tohle je hokejová